Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dokumentárního podcastu, který je dneska na téma 33 let od revoluce. A já na to na pomoc mám dva exkluzivní hosty. Dobrý den. Pana Petra Pitharta, politika, bývalého předsedu a místopředsedu Senátu, signatáře Charty 77 a člena koordinačního centra Občanského fóra. Předsedu vlády prvního. Ano, také, děkuju. A Michala Horáčka, spisovatele, novináře, textaře, básníka, antropologa a spoluzakladatele iniciativy Most. A studenta 17. listopadu. A dámy a pánové, my začneme hned první nejdůležitější událostí a to je 17. listopad 1989. Jak jsme vás už informovali v televizních novinách, uskutečnilo se dnes v Praze masové pietní shromáždění studentů. Masového shromáždění využili někteří jeho účastníci také k projevům otevřeného nesouhlasu se současnou politikou strany a československé vlády a strhli svým příkladem i většinu ostatních. Ve večerních hodinách došlo v centru města v souvislosti s konáním pietního shromáždění k pokusům o narušení veřejného pořádku. Na místo se dostavili příslušníci pořádkových jednotek. Podle posledních informací byla přijata opatření k udržení klidu a pořádku. Tak, takhle zněla reportáž 17. listopadu. A jde vidět, že je to součástí propagandy, protože jsme se jaksi o masakru na Národní třídě ve zprávách nedozvěděli tady v tomhle tom. Tady z té zprávy vypadá to vlastně velice poklidně v tom, co se odvysílalo ve zprávách. No a mě by zajímalo, jestli si pamatujete, co vy jste dělali 17. listopadu, pane Horáčku. Tak já se na to pamatuju velice dobře, protože na takové věci se nezapomíná, že? Já teda musím říct, že jsem věděl o tom, že se bude organizovat ten průvod jako studentský příležitosti 17. listopadu, ale organizoval to Socialistický svaz mládeže. A to bylo něco, co mě vůbec nezajímalo, jako, aby tam nešel vůbec. To pro mě bylo jako režimní v podstatě entita. Ale náhoda tomu chtěla, že jsem se tam, že jsem byl přímo na té Národní třídě, protože jsem zkrátka šel na nějakou zkusku s Michalem Kocábem, která zrovna byla v kavárně Slavie, chtěl jsem jít přes Národní třídu. Ta zkuska byla, protože jsme tenkrát dávali dohromady iniciativu Most a měli jsme mluvit ten samý večer s nějakými kanadskými novinářkami. Tak. Takže jsem to viděl, jako já jsem to popsal ve své knížce, jak koukali ledy. Já jsem to vlastně jako viděl z druhé strany, spoza. Přišel jsem jako od obchodního domu Mája, tam byl kordon, jo. Silný policejní kordon a bylo takový celý hrozivý a lidi, kteří chodili jako okolo, to bylo pozorovný, se začali jakoby stěžovat na to, že tam jsou nějaký policisti, jo, že tam je nějaký teda mocenský zásah nepochybně a začali i tam jako skandovat za nima takový puste nás a jako co tam, podobně. A samozřejmě jsem teda nevěděl, že uvnitř se právě odehrává to, že proti řadě těch studentů byly použity jako ty donucovací prostředky, jak tomu říkali, prostě těžké obušky, které moje byly. Jo. A potom ještě ten samý večer ty kanadské novinářky, s nima jsme se sešli a oni tam byli uvnitř toho. A oni byli úplně zděšení. Jako to zvenku to tak úplně nevypadalo, ale ten, kdo byl uvnitř, byl jako opravdu zděšený, protože tam byla určitá i panika, lidi prchali, snažili se jít do nějakých průchodů a podobně a oni viděli, jak ten zásah byl tvrdý. Já jsem se dočetl, že snad tam bylo 568 lidí zraněno při tom zásahu a že to nebyly jako zraže, tam byly polámané páteře a jakoby vážné a trvalé následky, že to skutečně, jak se říká, sametová revoluce, tak toho 17. listopadu moc sametová nebyla teda večera. Pane Pitharte, co jste dělal? No k tomu se dostanu, ale je zajímavý k tomu slovu masakr. Prezident Zeman říkal, že tam byl taky, a to já nevím, možná jo, možná ne. A on říkal, že to masakr nebyl. Ale to si myslím, že říká, protože sám nedostal pendrekem. Tak to byla řežba. Já jsem po dlouhých téměř 20 letech
se pohyboval mezi mladými lidmi, dokonce studenty. Do té doby jsem byl buď někde daleko od Prahy, nebo v Praze na nějakém vzdáleném pracovišti. Tak to oni chtěli. Většinou se všelijakými lůzry, třeba v těch vodních zdrojích, to čerpání nebo na Petříně. A 3 měsíce před listopadem mě někdo dohodil místo správce knihovny Husitské teologické fakulty v Dejvicích. Jsem byl blažený, kolem samý knihy, hodně takový zatuchlý, nikdo to neopatroval, ale škola plná neobyčejně aktivních lidí. A tam taky byly holky. A byli tam ti, kteří se nedostali na teologickou fakultu, protože asi se tam nehodili, tak ta fakulta byla neobyčejně aktivní, pořád STBáci, pořád se něco vyšetřovalo. A oni za mnou ráno přišli, rozjaření 17. a řekli, doufám, že jdete s námi, pane rektore. A já nevím, jaká prorocká tušení, já jsem řekl, ne, nejdu. To je tentokrát vaše věc. My jsme tolikrát všude stáli a demonstrovali a nikdy z toho nic nebylo. Vem toto vy do svých rukou. Je nejvyšší čas. A druhá úvaha byla, a to jsem jim taky řekl, večer budou hlásit, že jste byli svedení, svobodnou Evropou, disidenty, že jste sami ničeho takového nejste schopni. Mimo jiné. A třetí důvod byl, že nás předběžně takzvaně zadržovali. Když bylo něco, co se chystalo, tak jsme šli do cel předběžného zadržení a tam se strávili teda ten den, dva. A byl taky odjel z Prahy. Jakéž odjel z Prahy? Tady jsme u toho, co se vlastně tam stalo. Já si myslím, vy to víte líp, Michale, ale oni to neměli naplánovaný, nebo jo, vy jste byli... Ne, rozhodně. Rozhodně, já si myslím, že to bylo naprosto spontánní a že se v těch dalších dnech, a co dnech, ale hodinách, jako děli naprosto nečekané věci. To je jako když něco stlačíte, jako strašně takhle, a pak to odpuntujete a ten... A všichni lidi podle svých nátur, zkrátka se začali najednou chovat jako dramaticky. Já nechci připomenout, ale, že to vyvolalo v celém tom národě, řekněme, nebo ve všech obyvatelích Československa, jako velký pobouření. Ta zpráva o tom, že tam skutečně došlo jako k tvrdému zásahu. Ale já nepřipomínám, že co je důležitý, že se začalo tradovat okamžitě skoro, že tam prostě zahynul jeden ten student, který se dokonce nějak jmenoval, konkrétně Martin Šmíd. No. A tady vidíte, jak to všechno bylo jako nečekaný, najednou nějaký Martin Šmíd umřel, neumřel, teďka to neslo. Teďka, jak si to probereme s panem doktorem Pinhartem určitě ty následující dny, tak se určitě vyjeví, jak nečekaný, spontánní a takový emocionální smršť, jako co to bylo. Mě by jenom tady k tomu zajímalo, dneska lidi mají internety, mají Twittery a ty informace tečou úplně jinak, ale v té době, tak viděli jsme, jak státní televize o tom informovala a jak se lidé dozvídali, jak se lidé v Bruntále dozvěděli o tom, co se děje v Praze. To bylo v pátek na té národní a v sobotu před půlnocí hlásili Svobodná Evropa, Hlas Ameriky, mrtvý student. Já jsem zbudil ženu a děti a řekl jsem tak a jeden. A druhý den jsme šli se synem Davidem do ulic a to bylo mimořádná atmosféra tam v tom středu Prahy. Lidi chodili středem ulice, takže ani nemohli jezdit tramvaj a auta. Nevěděli odkud kam, už byly polepené výkladní skříně, něco bylo ve vzduchu, něco, ale co? Nikdo nevěděl co. Kdo se toho ujme? Trvalo to vlastně do středy, už v pondělí, v úterý byl plný Václavák, ale takhle se jako veliké zvíře sunul nahoru ke koni. Tam bude něco, určitě tam, pojďme tam. Tam nic nebylo.
ne, na mozku, a zase ten 100 tisícový dav šel k mozku a zase nic. To chvilku trvalo, to vysvětlíme, než se to zorganizovalo a technicky vyřešilo. A co hledal ten dav? Hledal, kdo je osloví. Jo. A co jim řekne. Věděl, že něco je ve vzduchu. A nevěděl, že v činoherním klubu a v realistickém divadle už se lidi scházejí. No a ve středu, myslím, to bylo poprvé, když měl úžasnou odvahu první rektor Karlovy univerzity Palauš. Všichni byli za ním a on musel jít na ten balkón, to je asi pátý dům od spoda, když jdete ze zhora, tak pátý předposlední dům, balkon Melantrich. On tam vystoupil a tomu davu řekl, zdraví vás Občanské fórum. Takové ticho. A někdo, co to je? A on byl dosti jasnozřivý a řekl jenom dvě slova. Václav Havel. A v tu chvíli to publikum začalo reagovat vstřícně, tleskalo a čekalo, co bude dál. Takže ty první dny byly pro obyčejného člověka Pražana byly nesrozumitelné. Něco se čekalo, nevědělo se, odkud co přijde. Ano, v pátek ta zpráva o mrtvém studentovi, byť byla posléze vyvrácena. Fake news. To Češi jako nejsou kor stateční, ale pohřby, to něco je. A ty si uvědomte, já vždycky říkám, že za těmi studenty, oni tam byli ti SSM, Svaz sociálnické mládeže, ale dohadovali se skupinkou neorganizovaných dětí disidentů. To byl Benda, Dinsbír. Tam šlo o to, kdo tam vystoupí, v jakém pořadí, to bylo strašně důležité, kdo na tom Albertově vystoupí. A já jsem vždycky říkal, že nám přišli na pomoc české dějiny, jejich ponorná řeka. On ten 17. listopad v sobě obsahuje největší demonstraci v okupované zemi za protektorátu 1939. Pražané zaplní ulice města, sice se nepronáší řeči, všichni mají trikolory nebo masarykovské čepice, nejezdí se tramvají, nekupujou se noviny, až je z toho potyčky, jsou z toho, při kterých zastřelí studenta Opletala medicíny a zastřelí pekařského dělníka Sedláčka. A ten tom 17. listopadu je obsazený, protože pak byl pohřeb, student umřel, autority řekli ano, ale bez hymny, studenti zpívali hymnu, druhý den zavřeli vysoké školy, popravili 10 studentů a několik tisíc dali do koncentráku. A to všechno v tom 17. listopadu je. To zase vynořila ta ponorná řeka českých dějin. Proto taky oni to nemohli nepovolit. To nešlo nepovolit. To byl oficiálně, my jsme to ve světě prosazovali Mezinárodní den studentstva. To bylo jako naše československý patent. Proto to organizovalo taky ČSM, proto tam bylo tolik lidí nečekaně. No a pak se děli věci nečekané, já souhlasím s tím, že oni se sami ve svých rozkazech nevyznali a začali běsnit, když studenti volali gestapo. To oni se cítili, my nejsme gestapo a o to víc byli. O to víc byli. A nalili ty lidi do uličky, no ulička je co? To je prostě kolektivní nevina, mučení. To je hrozný, tím to končilo. To je dobrý, že si můžeme takhle pěkně probrat spolu a vůbec si na to prostřednictvím toho rozhovoru sami ze sebe ještě vytáhnout něco, co člověk už tak jako pozapomněl. Já bych chtěl říct možná několik věcí. První to SSM, který jsem jako odsoudil, jo, Socialistický svaz mládeže. Na druhé straně přece já jsem byl redaktorem Mladého světa, který vydával Socialistický svaz mládeže. Jenom chci upozornit na to, že to je ještě mnohem složitější. Jo. Já jsem to jako nešel principiálně, ale vím, že bylo spoustu už poslední rok, dva před listopadem i v rámci toho SSM spoustu jako disentních skupin. Oni sice jako byli v tom SSM, ale
organizovali určitý akce. Třeba se, já nevím, jedno se pamatuju, to byla akce věnovaná básníku Janu Skácelovi, který jako takového nechtěli vydávat, jako našeho excelentního moravského básníka, fantastického. Ale právě protože jako režim jako odsunul, tak i ti lidé z toho SSM udělali takovou velikou vzpomínkovou akci na toho Skácela, že se tam recitoval ten Skácel. Jenom chci říct, že to je všechno daleko složitější, než se pak dostane někam do čítanky. Jo. Jako říct, kdo, jak byl a co je jako košer, jo, nebo není, to vymaže tu skutečnost. Jo. Tak to bylo první věc, co říkám o tom SSM. Že. Takže i ten mladý svět, vlastně, který byl vydávaný SSM, byl považovaný za takový jako trochu zvláštní časopis, že se tam jako může víc, nebo že se tam píše víc. Myslím, tam Jiránek. No, když tam třeba Jiránek, ano. Jo. To je taková jedna věc. A to je moc hezký, ten ponorný proud českých dějin, jak pan doktor říká, to je opravdu, s tím musím jako souhlasit, že je spoustu věcí, které jako nezmizely, oni jenom jako tečou vevnitř, jo. Ale když přijde ta chvíle, tak to je stejně jako u gejzíru, když se najde svý místo, tak jako to vyrazí. A myslím, že o tom můžeme ještě o hodně víc mluvit, protože takový skutečně ten listopad byl. Já tomu... Tým policajtům to gestapo nabíhalo právě v souvislosti s tím protektorátem, s tím 28. říjen 39. A to přece oni nejsou, jenomže místo, aby teda se klidili, tak mlátili o to víc. A ty holky ukazovaly ty květinky a oni byli rozběsnený. Tam hledejte konkrétního viníka, tam jsou velitelé, kteří to nezvládli, neporozuměli, míchali se tam různé jednotky, ten pohotovostní byl normální, bezpečnost, lidové milice. Já bych k tomu symbolu ještě, k tomu historickému symbolu, o kterém jste mluvil, to je moc zajímavé, paní novinářka Eva Soukeníková, což je komentátorka Seznam zpráv, tak minulý rok napsala komentář, který se hodně řešil a já vám teďka kousek z něho přečtu, protože myslím, že se toho týká všem to zajímavé. Cituju. Listopadové oslavy začínají mít trapnou příchuť neustále se opakujícího příběhu. Budeme vzývat demokracii, nadávat na komunisty, poplácovat se po zádech, jak jsme to vybojovali. OK, boomer. Nejsou ale další otázky a další palčivá témata, která bychom si právě ve svátek demokracie měli připomínat. Nostalgie z roku 89 nám už nestačí. Chceme vlastní identitu a vlastní hodnoty, které logicky z těch listopadových budou vycházet. Je ale rok 2021 a punk je jinde. Jsou něco řeknu trošku jako antropolog. Můžeme vnímat čas několika způsoby. Dva jsou takový základní. Jeden je lineární vyprávění od začátku jako do konce, to je takový to křesťanský, židovský vyprávění, že to tak jako se něco vyvíjí. A jiný, který ovšem panovalo v lidských společnostech mnohem déle, je cyklické vnímání. No, že stále se, jak se opakuje rok, jak se země otáčí a všechno, tak my jsme jako dědici tady toho vnímání času a bylo velmi důležité v různých společnostech si při určitý příležitosti jako poprosit božstvo o to, aby to zas bylo tak. Aby to co jsme zaseli, zase to jako vydalo svý plody, aby bylo sklizeno a je potřeba o to poprosit nějakou bohyni Deméter třeba nebo nějakou jinou. Jo. A to je přesně, já si myslím, že tu rituální povahu má i naše připomínání 17. listopadu. My vlastně si připomínáme hodnoty na jejich jako základě, vlastně vybublal, vyrazil, vyvřel všechny ty události 17. listopadu a připomínáme si, jako bychom chtěli poprosit, abychom byli schopni dál ty hodnoty vnímat, aby nezeslábli mezi námi. Já si myslím, že to je moc dobrý tenhle rituál vlastně provádět. Já možná taky pragmaticky řečeno, kdyby, nedej bože, za 50, za 100 let to tady s tou zemí nešlo dobře, tak ten, kdo bude u moci v té době, tak z toho 17. listopadu bude mít pořád strach, protože ten symbol toho boje proti systému tam vlastně pořád zůstane díky tomu. To zafungovalo tak? To, ačkoliv to nikdo neměl v tomto plánu. Ne, to určitě ne. Policajti nechtěli být, studenti nechtěli být zbyti, moc
jaký řekl ne bez násilí a odjel na Orlík do té své stranické vily. To jsou všechno konspirace, že tady byla nějaká sovětská delegace NKVD, to jsou náhody. Nemělo to být, nemělo to být a bylo to. Já pořád přemýšlím o tom hodnoty, s tím se tak lítá. Já vždycky říkám, nemluv o křesťanské hodnoty, evropské hodnoty. Řekni, jaké máš sezazené, která je vyšší a která je nižší. Pro kterou jsi ochoten obětovat tu nižší. Bez tohoto pořadí já nevím, jaké máš hodnoty. Ti lidi na té národní byli ochotni nechat se zbít. To je jasné pořadí hodnot. Mohlo být hodnota bezpečí. Jdeme domů. Vypadá to blbě. A oni šli do toho a si se ukazovali květinky, ale tušili, že by to mohlo dopadnout blbě. Mluvme vždycky o pořadí hodnot. Jak je naše priority. Já se můžu zblázit. Priorita je jenom jedna. Pak je druhá. Nemůžu mít priority. To je vidět, jak je ten jazyk zdevastován. Vládní priority. Někdo jim řekl, bývalý ministr něčeho, teď jim řekl, jaká je vaše priorita, co je na druhém, co je na třetím místě. To mě zajímá. A ne, že jsou. Tak ty hodnoty musí být seřazené. Ale ten rituál dává právě příležitost tomu, ano. Abychom je řadili. Abychom je řadili, aniž bychom dávali čísla. Ano, přesně tak. Abychom řekli, co je pro nás nejdůležitější. Ano. A je dobrý si to připomínat. A je dobrý vlastně o tom mluvit a myslet, protože přicházejí další a další lidi se rodí. To jsou přece ti, kteří musí být účastníky toho vyjednávání, co je pro nás důležitý. Já si myslím, že to je opravdu podstatný, abychom nenechali splanět ten rituál, jo? Ale aby byl živý, aby nám dával příležitost naše hodnoty pojmenovávat a řadit. Ano. A pojďme se vrátit k 17. listopadu. Mám tady pro vás video, o kterém se říká, že to byl vlastně klíčový zlom. Tak mě bude zajímat váš názor. Soudružky a soudruzi. Myslím si, že teď prožíváme v celé naší zemi i v Praze takovou nelehkou dobu. A být z ní znamená skutečně mít na paměti, že máme i zítra, i pozítří žít. A samozřejmě všichni chtějí, ale aby se věci dařily a to, co bylo řečeno, aby se uskutečnilo. V žádné zemi ani rozvojové, ani v socialistické, ani v kapitalistické. Neexistuje to, aby 15-letí děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. A to se bohužel stalo. Někdo řekl tu rychlou, krátkou, okřídlenou větu, která se traduje. Nejsme děti. Tím to celé dostalo. Kdyby jenom hučeli a pískali, to by to nebylo ono. Musel tam někdo být, kterému to blesklo hlavou a replikoval přesně. Nejsme děti. To bylo hodně slavný a dobře jste to vybral. Já jsem to moc rád viděl. Že tady vidíme tu dynamiku, tu situaci, tu neočekávanost. Přece ten Štěpán, ten řečník, to vůbec nemohl počítat, jak vidíme, jak byl strašně zaskočený. Že? Jenom chci říct, že to je taková zvláštní věc, tyhle velký davy. Jako. Ano, někdo musí být to první jiskrou, jo. Ale pak se z toho davu stává taková jako nadindividuální bytost, která je jako hrozně silná. Může být dobrý, může být ve zlém a tak dále, ale silná. Tady jsme to viděli. A vůbec nikdo neví, ani on to neví, že to je Lech Valenca, elektrikář, se spozdí, musí do těch loděnic přelézt bránu, dostane se mezi ně, něco řekne, oni se stiší, něco ještě řekne, lidi řeknou, hele, řekni to všem,
vynesdají si ho na ramena a je to hotovo, během několika málo minut. Tedy není to náhoda, asi ten DAF v sobě měl toho nebo jiného Valencu, ale takhle se to stalo jako na tom nádvoří té fabriky. Někdo to řekne první. Uh-huh. A ten se velmi často stává vůdcem. Jo. Má odvahu, krátce formuluje, dobře formuluje. No to je geniální. Nejsme děti, dvě slova. A co ještě důležitý, že tady ten režim, já připomenu, jako, ten se staví jako, že brání práva pracujících, jako dělníků, to je to, jako, to nejvíc. To je přece na tovární dvoře nějakém, že ty dělníci vlastně to odmítají, tu retoriku najednou. Jako. To bylo to strašně důležitý. Jo. Dělníci ČKD, to oni měli ty vrcholky té stranické hierarchie, tam je to ta poslední záruka. To jsou ti, na které se můžeme spolehnout. ČKD, Praha. To a teď najednou oni volají, nejsme děti. To pro ně musel být šok. Stejně jako když přišli ve středu s Petrem Millerem. Vedení Petrem Millerem. Přišel zástup Jindřiškou, přišli, říká, že jich bylo skoro 10 000. On jako odborář je vedl. A po 20 letech řekl v jednom interview, anebo to řekl mě, Petře, já se přiznám, já jsem v té době vůbec nevěděl, že existuje nějaký Havel. My jsme byli nasraný. A oni to, říká se, že v tu chvíli ti nejposlednější to vzdali. Když ČKDáci přijdou mezi ty děti, tak to je konec. To byl čtvrtek. Čtvrtek po pátku. Pátek byla ta řežba. 23. listopadu. A no, vy jste, pane Horáčku, byl spoluzakladatel iniciativy Most, která vlastně se snažila o zprostředkování dialogu mezi komunistickou stranou československou a disentem. A vy jste byl tedy u těch jednání s komunisty, u těch prvních jednání s komunisty o tom, kdy se to začalo pět. Divadle, ne? Ano. Ono to jak mělo, se s tím komunikovalo? Jak to probíhalo? Ono to mělo celý, jako ještě jako jenom to potřebuji vysvětlit maličko. Jo. My jsme to s Michalem Kocábem takovou možnost jako nějakého stolu připravovali, protože jakmile totalitní moc přestává být totalitní, to znamená, že vším, jako totálně všechno, jak my najednou jako je přinucena uznat, že má nějakého partnera, se kterým jako má mluvit. Jo. To strašně jako podrývá veškerý ten způsob toho autoritářského režimu, když neřeknou totalitního, ale to silně autoritářského. Konzultovali jsme to s panem Havlem, konzultovali jsme to s panem Křižanem, dlouho jsme o tom mluvili, oni o tom mluvilo, ale dali tomu jako požehnání a my jsme vždycky zpravovali o tom, jaký nějaký malý pokroky děláme. To bylo důležitý. Ale to je Most, to je jedna věc. Ale předtím, jistě tady pan doktor Pithart, myslím, že připomíná, že bychom měli zmínit, že to mělo nějakou genezi, to znamená, že divadle, bylo to v divadle, že v Černoherním klubu, kdy se vlastně ustavilo to občanský fórum, pojďme na to malinko zazpomínat. Já za sebe říkám, že tam jsem pocítil, že vůbec nic není připravený. Jako, opravdu, jako, tam se sešli různí lidi, různě pozvaní, já nevím ani podle jakého klíče. Ano, byli tam představitelé nezávislých iniciativ, ale nejen. Jo. Byli tam takové lidi, kteří jsem znal třeba z kultury nebo tak, ale nikdo jako pořádně nevěděl, co jako má být. Tam se vůbec hledalo to jméno občanský fórum, který tam Vašek Havel jako teda nanes, bylo to od něj, to si pamatuju. Fórum bylo. Tuším, se k tomu hlásí Pavel Kout, občanské bylo Havla. Takhle, no, ale muselo se zjistit, jako vůbec to najít, jak se to má pojmenovat, to vůbec nebylo triviální věc přece. Jo, nechci říct, že to nebylo připravené, že tam nikdo nepřišel, bude to občanský fórum a proto a zvedně to ruce. Ne, no tak ne, tam se to jako hledalo, ale samozřejmě to hledání je jako obtížný, později se ukázalo, jak zmíněný Radim Palouš jako byl strašně důležitý potom pro občanský fórum v těch dalších dnech jako moderátor těch silný hlas.
To taky? To taky jako skutečně byl to jako demokrat. Jako hluboce. Jako on dával dobře jako slovo různým těm lidem v té debatě. Chci jenom říct, že to byla složitá, neuspořádaná debata a tím jenom chci znovu připomenout, jak když půjdeme krok za krokem, jak to nebylo připravené, jak se to teprve připravovalo a hledalo. Ale v tom to muselo být krásný. Tak jako, no to pro, bylo, pro mě to bylo fantastický. Hromada příležitostí, ne? A pokud člověk v tu chvíli chtěl něco dělat, tak si práci vždycky našel. Úplný prazačátek je údajně telefonní seznam Václava Havla, kterým disponuje Saša Vondra a obvolává první lidi, ale přijdou tam i ti, kteří nebyli pozváni. A když je to publikum jako samovolně nevyloučí, tak tam zůstanou. Někteří se dostanou na jeviště a začínají netuše svou politickou kariéru. Já pochybuju, že Václav Havel tam měl komunistu, režiséra filmového Svobodu. A on se dostal na jeviště. A byl tam na jeviště. Prostě tam fungoval spíš negativní výběr. Kdyby tam vlezl někdo, o kom by si někteří mysleli, že tam nepatří, tak by řekl, hele, ty slez, ty tam. Prostě byla to improvizace na improvizaci. A tohle to byla chvíle, předpokládám, kdy byl Václav Havel třeba seznámen s Václavem Klausem. To bylo později, to bylo úplně jindy. Václav Havel byl vždycky ten, který nemluvil první, neříkám, že vždycky mluvil poslední, ale taky poslední, který dobře formuloval, který navrhoval, co se teda napíše, na čem se dohodli. A jeho autorita, jakkoliv jsme mu skákali do řeči, byla nespochybnitelná. Václav Havel nikdy nebyl zvolen předsedou občanského fóra, koordinačního centra občanského fóra. Ne. To bylo to štěstí, že on prostě nemusel být volený. Tak těžko mohl být svržený. Prostě to bylo spontánní. Spontánní. Jo, a ještě k tomu musím říct, jak jsme v těch Čechách. Jako, jo. Tak představte si, je tady ten autoritářský režim, jo, to ještě ta revoluce, my jenom víme, jak to dopadlo, ale pojďme jako se vrátit do toho času. Takže v tom Činoherním klubu, nejen, že to bylo jako spontánně, že tam jako byl kdekdo, určitě třeba tam nemohli chybět agenti STB, jako to naprosto nemohli, tam jistě byli a přesto to jako jelo dál všechno. A já se strašně pamatuju, rád vzpomínám na to, jak tam ten pan inspicient z toho poměrně malého divadla, jako, říkal, tak přišel, já nevím, debata se protahovala, samozřejmě spousta lidí chtělo říct spoustu věcí a on přišel, já nevím, 10:30, jako 22:30 a říkal, hele, byli jste tady, já s váma strašně sympatizuju, ale pochopte, že já jsem tady inspicient, mám tady klíče. Kdybyste to mohli, je to teda jako už skončit, protože chápete, že já mám nějaký povinnosti. No, to je přece strašně zábavný. Ještě nevypadl z role. To je přece úžasný. A podobně se to dělo celou tu dobu potom. Který ten den tak vlastně byla to bylo pondělí, předpokládám, a to byla generální stávka, při které jsem se dočetl, že se do ní zapojilo snad 73%. No, to bylo až 25. listopadu. To byla to stávka na český způsob. Jo. My, nemám to úplně zdůvodněno, ale vím to bezpečně, že s tímto instrumentem zacházíme Češi vždycky neobyčejně opatrně. Zatímco Francouzi jsou ochotní stávkovat i v neděli večer. No. A my stávkujeme vždycky jenom krátkou dobu symbolicky na 2 hodiny, třeba v únoru 48. A i tentokrát byla vyhlášena 2hodinová, žádná celodenní nebo celotýdenní stávka. S tím se velmi šetří. Češi jsou v tomto ohledu pragmatický. Ty lidi z těch provozů si představují, co se stane, když tam nebudou, co vyhasne, co se bude muset znovu uvést do chodu. Takže byla vyhlášena na 25. jenom 2hodinová stávka. A tím taky ten váš Adamec, to je ten muž, kterého jste nakonec vybrali jako partnera
bylo to asi vzájemné, ale já bych to rád slyšel. Mm-hmm. Ten potom na Letné, sobota po minulém pátku, řekl, ačkoliv to byla tak skromná stávka po českém způsobu, tak řekl, no, ta vaše stávka, to snad by nemělo být. A to byla ta první chvíle, kdy ten obrovský dav na Letné začal hůčet. Když ani tohleto manifestační projev vůle, ani tohleto nám nechcete propustit. No a v tu chvíli on ztratil autoritu a už šel z kopce, ten projev už, no prostě, to je právě paradox. Stávkujeme tak málo, ale nenecháme si na to málo šáhnout. To byla, to, co pan doktor Pirhat připomíná, to bylo pro mě, protože jsem tam stál na tom, na ty Letní, tam vedle toho Adamce. Nesmírně zajímavá zkušenost, jako dramatická, o tom se, by se dalo napsat. Připomeně, federální ministr. Ne, to byl premiér. Federální premiér. Samozřejmě člen jako nejvyšších orgánů komunistické strany. A tak. On tam přišel na tu Letnou, už uplynulo 6-7 dní od toho pátku, že co se stalo, proběhly demonstrace, už bylo vidět, že to vlastně je, jakoby, použil slovo revoluce, no, jako pracovně, jako něco velmi významného, co určitě přinese změny. A on byl v ní, protože bylo zřejmé, že on je ochoten, jako představitel toho autoritářského režimu, on je ochoten jednat s představiteli, dejme tomu, nezávislých iniciativ. To bych neřekl, no, disidenti, jako ty tam museli být samozřejmě, ale nezávislé iniciativy. Aby to bylo vidět, že to není ta státní jako monolog, ale že už teda je to nějaký dialog. Lidi byli připravení na ty letenské pláni jako popřát. To může být člověk, se kterým se teda dá mluvit. Jako. A on začínal ten svůj projev jako v přátelském prostředí. Jako vlastně, ano, ale během, když řekl přesně to, co pan doktor Pirhat připomíná, to znamená, že řekl, no, aby to nepoškodilo zkrátka naši výrobu a tak a podobně, tak lidi najednou řekli, hele, tak ne. Jako to, jo. A z toho miláčka toho davu nebo favorita se najednou stav vložně jako protivník. Jako. Ale na něj to strašně těžko zapůsobilo. A šel ke mně potom, když ho jako vypískali v podstatě, šel ke mně a říkal, proč dáváte dopředu ty pojašené děti, říkal. Byl Ostrava. Ano, on si totiž jako myslel, že my jsme něco jako připravili. Jako, že jsme řekli, kdo bude stát v jaký řadě a co bude říkat. On si pořád myslel, že to je nějak jako zintrikovaný nebo něco takového. Přitom to bylo úplně spontánní. A takhle ke mně šel, takhle jako si postěžoval a přesto řekl, ale stejně teda trvám na tom, že zítra spolu budeme mluvit. Tak jsem to pak říkal hned Havlovi a těch 5-7 minutách se odehrál jako obrovský drama. A no, tohle to se teďka bavíme o 25. a 26. listopadu, což byla sobota a neděle. To bylo 23-24. Protože 27 byla ta středa, kdy federální shromáždění zrušilo ten ústavní článek. Jo? Jo, dobrá. Tak 25. a 26. listopadu, což poté byla sobota a neděle, tak se vlastně na Letné sešlo až 750 až 800 tisíc lidí. Což vlastně byla největší demonstrace, kterou si někdo měl představit. No a já mám z téhle demonstrace tady pěknou ukázku, aby jsme věděli, o jak velkém davu a o jak velké síle se vlastně baví. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře.
řemětěři těch pruhů. Co to je? Samoorganizující se ukáznění dav. Přesně tak. Dělá průchody. Pro sanitky třeba. Pro sanitky. Pro no, kdyby někdo bomblel nebo tak. Mm-hmm. To bylo, to je důležitý. Hm. No, já když na to koukám, tak to je, z mého pohledu je to neuvěřitelný z několika těch věcí, ale jedna z nich je jako vlastně to, o čem mluvíte, ta organizace něčeho takového obrovského, ono vlastně to šlo všechno ráz na ráz. Začali jsme 17. listopadem, toto je 26. listopad, tyhle ty záběry. A já vím, jak dlouho dneska trvá zorganizovat na Václaváku událost pro 10 000 lidí, kolik je tam bezpečnostních věcí. No tak tribuna byla hotová, tak se na ní vylezlo. Teď se musí postavit nějaké pódium. A to muselo být neuvěřitelné, to zorganizovat. Ne? Vlastně jako všechno. Protože to ani nebyla jako extra organizace, právě proto, že ty lidi toužili potom se spontánně někde sejít a stačilo to jenom vlastně dát na vědomí a nic neorganizovat. Já jenom chci říct, že tohle ohromná masa lidí, to jsou většinou Češi, tam spíš nebyli Slováci, ty měli svoji veřejnost proti násilí a měli Bratislavu a tak. Myslím, že to byly hlavně Češi. A vlastně to muselo být největší shromáždění v dějinách českého národa ever. Jako, to je přece něco úžasné, že tolik Čechů se nikdy jako nepotkalo předtím. Nikdy. To je první věc. Druhá, jak je důležitý tam dát, to písnička není extra povedená, myslím, ale je milá, jako je, hodí se to k tomu, dělá to člověk, o kterém víme, že prostě měl s režimem předtím své problémy. Přijel, letiště. A tam je spousta takových věcí, já to strašně rád vidím, že to takhle jako připomínáte. Byli tam dva příslušníci veřejné bezpečnosti, kteří se sami nabídli, že se tak trochu pokajou, tak to zkusili, neuměli mnoho mluvit, ale ta veřejnost to přijala jako bereme. To bylo důležité, protože to jsme udělali s Michalem Kocábem. Oni jako přišli jako do toho občanského fóra a jako za náma a museli jsme trošku přesvědčit ostatní, že to je jako, že by se to mělo udělat. Protože ono bylo velká soutěž o to, nebo bylo těžký vlastně určit, kdo tam může mluvit a kdo nemůže. Jako, protože jako, to nemá ten nekonečnou možnost. Jako. To si pamatuju, že Jirka Černý, slavný hudební kritik, prostě navrhoval, aby tam byli letci z RAF, jako naši, ale nějak se tam jako nevešli. A on to dodnes jako cítí jako strašnou omyl a křivdu, že tenkrát tam nebyli. A tito dva tam byli, poručík Pinc, to byl se mnoho poručík Pinc, který, jako oni navrhli, že tam přijdou v tom, jak se říká, gear, ten policejní, to vyzbrojení těch těžkých policejních oddílů, jako, který mlátili přímo ty lidi na to návrhnictví, a že přijdou jako říct, že jako omluva. Jako. A to vůbec nebylo jednoduché ani pro ně. Ono se protahovalo ten program a ten jeden prakticky omdlel. Jako. Mm-hmm. Nervozitou. Ano. Tím strašným napětím, no co řeknou ty lidi, no tak hele, před týdnem mlátili ty děti a najednou teda tam stojí a oni opravdu měli tu přilbu a tu helmu a ten štít a prostě všechno tohle. A to bylo přece strašně těžký, že? Jako pro ně tam vystoupit. A to pro mě to bylo jedno jako z nejsilnějších momentů jako v životě. Lidi tomu říkají konspirační teorie. A někteří z toho jako vyvozují, že to vlastně bylo připravené s těmi komunisty. Kečerová volá Gorbačovi, prosím vás, znovu tu zeď postavte. Bylo to vyjednané předání moci. Rozdělení Československa, jak byste hlasovali v té době? To kvůli Havlovi. To byl jeden z největších omylů. Byl to Havlův omyl. Trochu jsme měli pocit, že jsme naletěli. Ta historie mohla být úplně jiná. Stačilo pár hlasů. My jsme připraveni tělem ubránit. A samé nedělej to. To nejde. To Češi to nechtěli, jako nikdo. To za mnou přiběhl Jan Kasal. Úplně no vyděšený. Klaus byl u komunistů. Byl jsem tady, tohle co to událost. To je vidět, že ví, že krade. Mě by zajímalo, jestli máte vybráno, koho budete volit tenhle ten rok v prezidentských volbách. Pan Miloš Zeman bude v čítankách a věřím, že tam bude proto, že bude sloužit jako odstrašující případ. No, jestli to bude paní profesorka. Na Andrej Babiše. On se taky o mě pokoušel. On o této zemi neví vůbec nic. On je úplně mimo.